tu napsal, jestli mě vidí, slyší, jestli je všechno v pořádku po technické stránce. Dobrý večer, OK. Děkuji moc krát, Vladimíre. Takže věřím, že mě slyší a vidí všichni. Jsem ráda, že jste si udělali čas na dnešní webinář. Strávíme společně zhruba asi 40 minut a povíme si nějaké základní informace o společnosti Skyworld Community. Já jsem zapnula nahrávání, takže kdo tady není naživo, bude si moci pustit ze záznamu, tak jak už jste na to zvyklí. A myslím si, že se do toho můžeme v klidu pustit rovnýma nohama. Já si teďka překlapnu na prezentaci, to znamená, že neuvidím, jestli mi někdo píšete do chatu. To ale vůbec nevadí, vrátím se k tomu na konci. Pokud bychom měli nějaké dotazy, určitě na konci zodpovím. Takže děkuji, jdeme na to. Takže vítám vás u prezentace společnosti Skyworld Community. Jak jistě víte, v této společnosti jsem já osobně od roku 2016, konkrétně od září roku 2016, a od té doby si myslím, že jsme společně ušli velký kus cesty. Máte tady na mě telefonní kontakt, máte tady na mě mailovou adresu. I webové stránky, které nově zřídili, abyste mohli kdykoliv se podívat na to, co nového se ve společnosti děje. Já se u představení nebudu dlouho zdržovat, většina z vás si myslím, že už mě zná, takže můžeme jít dál. Společnost Skyworld Community, víte, že vlastně má na starosti financování velkého projektu nové dopravní technologie, technologie Skyway. A vlastně cílem této dopravní technologie je uvést na dopravní trh úplně nová vozidla, úplně nové trati. První pohled z tohoto obrázku vidíte, o čem vlastně naše doprava je. Vidíme, že je vyvedena na druhé úrovni. Vidíme, že naše doprava nezabírá místo na zemi, nejezdí po klasických silnicích, ale co už z obrázku úplně zřejmé není, je, že je vlastně ekologická, že je bezpečná, nebo že je bezpečná, asi vidět je, ale že je ekologická, nepotřebuje žádné spalovací motory, nepotřebuje zatěžovat naši přírodu, to vlastně tady vidět není. My jsme schopni si s naší dopravou nebo vlastně vyvíjet, vytvářet a vyrábět energii sami pro to, abychom mohli fungovat, ale o tom vlastně k tomu se ještě dostaneme v průběhu prezentace. Já tenhle obrázek na začátek tady mám proto, že se mi za prvé velmi líbí a za druhé, když se potom podíváme na to, jak v některých zemích vypadá doprava dnes, tak je to neskutečný rozdíl a mě ten kontrast opravdu velice, velice oslovil. Takto jezdí lidé v Indii a je to pro mě něco nepředstavitelného. Já bych tohle asi nikdy na vlastní kůži zažít nechtěla a jsem ráda, že ani u nás v České republice tohle zažívat nemusíme. Další příklad toho, jak v dnešní době může vypadat doprava, je tady ta vlastně dálnice, ačkoliv dálnice má být rychlostní, tohle úplně rychlé není. Je dálnice v Pekingu, tady máme záběry na to. Vlastně kolik těch aut je, jakých je čím dál tím víc a jak už ta doprava není komfortní, jak možná kdysi bývala automobilová. Tady ta konkrétní vlastně dopravní zácpa byla delší více než 120 kilometrů a trvala 11 dní. Upřímně ani v této zácpě bych nechtěla zůstat například s dětmi v autě, ani možná sama, bez jídla, bez vody, v noci zima a tak dále. Jak ty obrázky nám vlastně ukazují, jak doprava, kterou dneska známe, už není dostačující a jak je potřeba v tomto směru něco změnit. Pan Anatolij Eduardovič Junický, zakladatel vlastně toho projektu a vlastně vynálezce celé dopravní technologie Skyway, se vyjádřil tak, že světové silnice a především automobilová doprava, to je pravděpodobně
pravděpodobně nejstrašnější lidský vynález. Těch strašlivých lidských vynálezů je velká spousta. My jako lidé máme velkou fantazii v tom, jak něco pokazit. Ale co se týká automobilů, jistě, když Henry Ford přicházel se svým vynálezem, tak netušil, do jakých vlastně velkých rozměrů se ten automobilový průmysl rozvine. Jistě to v té době byla úžasná myšlenka, jak zlepšit dopravu, jak se dostat z bodu A do bodu B, ale dnes už je potřeba jít malinko dál. Všichni víme, že automobilová doprava nám ničí životní prostředí, že ohrožuje naše životy, že dopravní nehody jsou na denním pořádku a že je teda opravdu potřeba jít malinko dál. Všechno se vyvíjí, tak proč by se neměla vyvíjet i doprava? Jak už jsem se o tom zmínila, ten současný stav na planetě, co se dopravy týká, není uspokojivý. Víme, že na silnicích umírá 1,5 milionu lidí ročně, což je šílené, to je neskutečné číslo. A samozřejmě mnohem víc lidí, kolem 10 milionů lidí utrpí v důsledku dopravních nehod vážné následky nebo utrpí vážná zranění a mají trvalé následky doživotní, takže i s tím je potřeba něco udělat. O velkých mužích, kteří přinesli nějaký vynález do dopravy, už jsem se zmínila o Henry Fordovi, samozřejmě George Stephenson, zakladatel železnice, nebo pan Boeing. Vlastně za všemi vynálezy vždycky stojí úžasný člověk, úžasná myšlenka a hlavně velká energie pro to dotáhnout tu myšlenku do konce. Tak. Jedním z těchto lidí, kteří mají svůj cíl, mají svou vizi a dotahují vlastně své projekty do konce je i pan Junický. Lidé, kteří ve Skyway jsou již delší dobu, jistě pana Junického znají a není potřeba ho dlouze představovat, takže skutečně jen v krátkosti. Pan Junický je autorem a generálním konstruktérem strunných technologií Junického, je vedoucím dvou projektů OSN, je autorem více než 150 vynálezů a je vlastně i autorem více než 20 monografií a 200 vědeckých prací. Já jsem měla tu možnost jako velká část lidí ve společnosti Skyworld Community se s panem Junickým osobně setkat a to na Inotransu v Berlíně v roce 2018. A za sebe mohu říct, že je pan Junický nejen odborník na svém místě, ale také velice milý člověk s lidským přístupem ke každému. A já jsem si z toho setkání odnesla naprostou jistotu v to, že pan Junický přesně ví, co dělá. Že pan Junický přesně ví, jaké kroky je potřeba udělat pro to, abychom opravdu mohli vstoupit na dopravní trh a aby nás nikdo a nic neohrozil. To znamená, nezapomíná na patenty, nezapomíná na certifikace. Samozřejmě má i načasované jednotlivé kroky, kam vstoupit, kde naopak se ještě trošinku stáhnout a počkat si na vhodnější chvíli. Takže já za sebe jsem přesvědčená o tom, že jsem opravdu ve správné společnosti a stejně tak i vy všichni jste ve správné společnosti. Pojďme si říct o tom, jak se vlastně myšlenka vyvíjí nebo jak dlouho i trvá dostat novou technologii na světlo světa. V roce 1978 vlastně pan Junický s tou myšlenkou přišel a začal pracovat na tom, aby celý ten projekt byl jednou hmatatelný, aby se zhmotnil a aby mohl sloužit lidem, aby mohl vozit pasažéry po celém světě. Samozřejmě, že ten proces byl velmi dlouhý, není to jednoduché, protože my nevytváříme pouze jedno nové vozidlo, ale vytváříme vlastně nový dopravní systém, včetně těch tras, po kterých vozidla budou jezdit a budou se pohybovat. Důležité období, kdy vlastně vstoupila do toho procesu naše společnost, začíná v roce 2014.
Určitě mi dáte za pravdu, že bez toho, aby byl projekt financován, by nebylo možné vlastně pokračovat. Bez peněz dneska nejsme schopni udělat vůbec nic. A v roce 2014 začal takzvaný crowdfunding, to znamená lidové investování. V tomto roce byl ten proces financování rozdělen do 15 etap, z nich samozřejmě každá etapa musela být nebo muselo být vyzbíráno určité množství peněz, investic shromážděno a bylo nutné udělat jednotlivé naplánované kroky k tomu, aby vozidla mohla být sestrojena, zkonstruována, aby byly nakoupeny budovy administrativní, výrobní haly. A vlastně co se týká těchto 15 etap, existuje jasně daný plán těch prací, které musí být provedeny, abychom se mohli posunout do dalších etap. V dnešní době jsme ve 14. etapě, tedy v etapě předposlední. I v této etapě je potřeba vlastně shromáždit investice v hodnotě 25 milionů dolarů a tyto investice jsou nyní používány k tomu, abychom docertifikovali vysokorychlostní unibus a abychom vlastně i docertifikovali nákladní trasy. O ty nákladní trasy je ve světě ohromný zájem a proto opravdu je nutné teďka nepolevit, protože už jsme v cílové rovince, ale naopak, tak jak to v cílových rovinkách bývá, musíme přidat, musíme ze sebe dostat to nejlepší a musíme opravdu pak společně tu cílovou pásku překročit a dostat se na ten světový dopravní trh. Takže, jak jsem říkala, 15 etap, nyní jsme ve 14. etapě a vlastně všechno jde podle toho, jak to bylo naplánováno. Pravdou je, že jsme malinko posunutí a mohl by někdo namítnout, že už v roce 2020 jsme měli vlastně svést první pasažéry, ale je potřeba přihlédnout i k tomu, co se ve světě děje a jistě mi dáte za pravdu, že ta pandemie celosvětová určitě mohla malinko zdržet ty naše plány. Přesto bych ráda řekla, že my jsme nepřestali pracovat ve Spojených arabských emirátech, opravdu dennodenně pracujeme, děláme další práce, takže nezastavili jsme se, možná malinko zbrzdili, ale to je pochopitelné, protože nic dnes nejede úplně na 100%. Tady již vidíte, jak jsem říkala, naše doprava je něco mezi nebem a zemí, tak to vlastně budou jezdit v Arabských Emirátech naše unibajky a já vím, že už je to dneska otázka pár měsíců, kdy se vlastně v unibajcích svezou první cestující, kdy už bude naše doprava opravdu zprovozněna a vlastně bude funkční. Takže můžeme jít dál. Něco mezi nebem a zemí. Tady je něco k technickým záležitostem. Já, jestli se na mě nebudete zlobit, ty technické věci možná přeskočím, protože si v tom nejsem úplně jistá, na to přeci jen máme jiné odborníky, takže jenom tak v krátkosti. Samozřejmě na to, abychom zvládli více druhů dopravy, nám nestačí jedna jediná trať, potřebujeme jich mít více. Vidíte, že máme tratě polopevné, pevné, lehké a tyto tratě se vyvíjejí postupně. I když vlastně je vyvíjíme již delší dobu, tak nezůstáváme u toho, že něco jsme vyvinuli před 5 lety a už nepokračujeme dál. Vy tady vlastně z mého pohledu vpravo vidíte první tu polopevnou trať, jak vlastně byla vysoká. Vidíte, že je v tom ocelovém plátu natažených 6 ocelových lán zalitých nějakou speciální betonovou směsí, na kterých je vlastně ta kolejnice, která je naprosto hladká. A vidíte, jak vlastně byla široká. Když se naopak podíváte dolů, tak uvidíme ten rozdíl, jak vlastně i ten vývoj našich tratí se vyvíjí. Dneska už je to široké zhruba asi jako mobilní telefon a přesto ty ocelové pruty jsou v tom natažené a ta
pevnost je vlastně úplně stejná, ačkoliv už se nám to všechno jakoby mnohem, mnohem více zmenšilo, změnilo, zmodernizovalo. A naskočil mi sem zrovna další slide, jenom pro porovnání, aby jsme se mohli i třeba vizuálně podívat, jak jsme zvyklí stavět mosty dnes, kolik je tam potřeba vlastně toho betonu, kolik je tam potřeba místa na to, abychom mohli po těchto mostech dneska jezdit. Oproti tomu se můžeme podívat zase z mého pohledu vpravo, jak ty tratě budou vypadat u nás, když budou vyvedeny do druhé úrovně, jak je to mnohem jednodušší, přestože jsme schopni ten jeden kilometr tratě postavit 7 až 12krát levněji, než jsme zvyklí doteď. Je dobré se zmínit i o tom, že investiční návratnost našeho systému strůných technologií je 3 až 5 let. Což je něco úžasného, protože když bychom se zamysleli třeba nad českými železnicemi, jak oni jsou ziskové, jak vlastně investice třeba do českých železnic, jakou má návratnost, tak myslím, že o tom nemůže být vlastně vůbec ani řeč. Přepravní kapacita, jak jsem říkala, jsme schopni převést až 1 000 000 pasažérů denně na takovéto trase. Je to vlastně dáno tím, že ty kabinky, jak vy je vidíte, oni samozřejmě mají různé velikosti. Máme unibajky, kde se svezou 2 lidé, máme unibusy, kde se svezou 4 lidé, máme unibusy pro 14 a tak dále. Záleží samozřejmě na tom, kde ta trasa bude postavena. Ale důležité je, že ty kabinky mohou jet jedna za druhou vlastně v intervalu 2 vteřin za sebou. Jo, stačí mezi nimi nějakých 50 metrů rozestup a vlastně celá ta trasa je naprosto bezpečná, je řízená automatizovaně, takže není tam třeba ani možnost nějakého lidského faktoru, kde by se mohlo něco pokazit, kde by něco bylo nebezpečné. Na bezpečnost samozřejmě dbáme v první řadě a ačkoliv jsme na druhé úrovni a mě třeba poprvé, když jsem se na to ze svého ženského pohledu podívala, tak mě to přišlo nebezpečné, že to nemůže být stabilní a tak dále. Ale samozřejmě celý systém má v sobě zabudován systém proti vykolejení, který zvyšuje bezpečnost té dopravy. Celý náš systém je vysoce odolný proti vandalismu, proti teroristickým činům a vlastně dokáže odolat i přírodním vlivům, jo? Dokáže odolat povodním, zemětřesením, tsunami, vlastně unese ten vítr boční, který je nepříjemný, když cestujeme běžně autem, až do 180 km za hodinu. Co se týká ekologie, na to je v dnešní době brán opravdu jakoby velký zřetel, protože asi stejně jako já cítíte, že my té přírodě jako lidstvo opravdu dáváme na frak. Máme pocit, že se nám nemůže nic stát, že jsme neomezení vládci na této planetě, ale asi vnímáte, že to není pravda, že nemůžeme být dál od pravdy, než když tohle tvrdíme. Takže ekologie je dneska na prvním místě. Mohu říct, že my vlastně máme minimální záběr půdy. Nepotřebujeme opravdu zabírat louky, pole, lesy, kácet. Naopak stačí nám postavit sloupy vzdálené od sebe a mezi nimi je možné zachovat ten přírodní ráz krajiny, tak jak jsme zvyklí. Jsme díky tomu vlastně schopni chránit ty přírodní ekosystémy a nepotřebujeme náspy, jo, tak jak jsme zvyklí u železnic. Takže ekologie si myslím, že je velký plus pro to, aby vlády různých zemí světa, aby si zvolili právě naši dopravu pro to, aby se
rozvíjela u nich, aby se postupně včleňovala do toho, jakým způsobem jsou ty země zvyklé řídit dopravu a aby se začlenila a postupně získávala své místo přesně tak, jak našemu systému náleží a patří. Je jasné, jak už jsem říkala, pan Junický se svou společností nechce nechat nic náhodě, takže samozřejmě certifikace naší společnosti je základem pro to, abychom mohli převážet pasažéry, abychom mohli vlastně zpřístupnit ty naše dopravní prostředky cestujícím. Máme velkou radost, že Junický Strike Transport je držitelem mezinárodního certifikátu ISO 14001. Já už jsem se zmínila i o tom, že vlastně s naší dopravou jsme schopni kopírovat jakýkoliv terén. Tento obrázek je zase tady proto, abychom si dokázali představit, jak jsme kompatibilní s přírodou, že není nutné skrze hory nákladně budovat tunely, není potřeba vlastně stavět mosty přes řeky. Naopak jsme schopni vést naši dopravu třeba i nad korytem řek a vlastně přizpůsobit se tomu, jak to která země potřebuje. A jak už jsem říkala, jsme globálním projektem, dokážeme v tuto chvíli řešit všechny druhy dopravy. Městskou, meziměstskou, nákladní, dokážeme řešit i přístavy, tak jak vlastně vidíte na následujícím slajdu, kdy jsme schopni vlastně s naší dopravou přepravit zboží 15 až 20 kilometrů vlastně od pobřeží. To znamená, že ty lodě nemusí výjíždět přímo do přístavů, ale mohou to zboží vlastně už na moři přeložit na naši dopravu, kde dále jsme schopni kontejnerovou dopravou to přepravit na pobřeží. O tento druh dopravy je velký zájem právě ve Spojených arabských emirátech a pokud nejste úplně noví a o naší dopravě jste již slyšeli, tak věřím, že to pro vás není novinka. Energetická soběstačnost, o tom už jsem mluvila, jsme schopni vlastně na každém tom podpěrném sloupu, který bude stát, vybudovat vlastně elektrickou malou elektrárnu, solární panely využívat a jsme opravdu schopni si tu energii pro náš provoz sami vyrobit. Pojďme se podívat na to, co jsme za necelých 5 let vlastně dokázali, co jsme dokázali se společností Skyworld Community vlastně vyfinancovat a zajistit panu Junickému to, aby mohl splnit ten svůj sen a přivést lidstvu vlastně novou dopravní technologii. Já tento obrázek ukazuji na každé své prezentaci, protože si myslím, že je naprosto přehledný. Vidíte, že za necelých 5 let jsme vyvinuli 9 prototypů kolejových vozidel. A vlastně většina z těchto vozidel již má své certifikace vlastně za sebou a je plně připravena k tomu, aby byla využita. Vlastně většina těchto vozidel má již už vlastně svou sériovou výrobu a je připravena proto vlastně zahájit tu svoji činnost v Arabských Emirátech. Proč o tom vlastně mluvíme? Mohli bychom si říct, je to hezké, ale jak se to dotýká mě konkrétně. Pojďme se na to podívat z pohledu běžného člověka, běžného investora a pojďme si říct, žijeme v době, která je krizí nebo je to příležitost pro to, abych nějakým způsobem změnil svůj život, abych změnil třeba život své rodiny, život svých blízkých. Každá krize je vlastně příležitostí. A proto já tady mám název Neschovávejte peníze pod postelí. U toho bych mohla mluvit klidně hodinu, protože víme, jaká je situace v dnešní době. Vidíme dnes a denně, jak vlády dávají peníze do
testování, do roušek, do vakcinací. Já neříkám, že to není potřeba, ale jenom když si představím to ohromné množství peněz, jak zadlužují celé další generace, tak si říkám, to musí někdy někde skončit. Tohle není úplně v pořádku. Ta krize finanční se musí prohlubovat, pokud nezačneme přemýšlet selským rozumem a pokud nezačneme přemýšlet také trochu ekonomicky. A máme dvě možnosti. Buď to poplujeme s proudem a necháme se strhnout tím, co se tady děje, anebo zkusíme plout proti proudu, zkusíme se zajistit sami, zkusíme udělat něco jinak, než jsme byli zvyklí doteď. Tím, jak se dostáváme do krize, je téměř jasné, že se bude zvyšovat inflace. Inflace, jak víme, znehodnocuje naše vydělané peníze, znehodnocuje naše úspory a žádná banka, i když si k ní dáte své peníze na spořící účty, vám inflaci nejenže nevyrovná, ale v žádném případě ji nepřekročí. Warren Buffett uvádí, že dolar ztratil za dobu jeho života více než 90% své hodnoty. A to je neskutečný. Celý život spoříte na to, abyste se a jednou měli dobře, abyste měli něco pro své děti a pak zjistíte, že vám zbylo pouhých 10%, ačkoliv jste celý život šetřili. Takže logicky tudy cesta nevede. Bohatí lidé peníze vhodně investují. Investice je to, o čem si dneska chceme povídat. Investice je to, co nám může vlastně po uplynutí té krize změnit život, může nám opravdu velice výrazně pomoci. Proto jsme tady. Začít investovat můžeme s tím, co máme. Určitě by nebylo dobré říci si, že investovat mohou pouze bohatí lidé, kteří mají peněz na zbyt. Investovat dneska může každý, samozřejmě podle svých možností. Můžeme investovat třeba 500 korun měsíčně. Tím, že něco investuji, vždycky získám, pokud si najdu vhodný startup, vhodný investiční projekt, akci, kryptoměnu a tak dále. Takže pokud vám zbývá i třeba jen 500 korun měsíčně, jste na správném místě. Tady to už jsme říkali, neinvestovat znamená smířit se s postupnou ztrátou hodnoty svých peněz. Lidstvo vstupuje do nové éry. Jak jsem se zmínila, vlastně najít si správný startup, to si myslím, že Skyworld Community jistě je, a nebo třeba i kryptoměny. Kryptoměny nabývají na oblíbenosti, nabývají dneska na tom, nebo mají vzestupnou tendenci. A vlastně společnost Skyworld Community a kryptoměna jsou, dá se říci, propojené nádoby. My máme dvě možnosti. Máme možnost nakupovat uzavřené vlastně startupové podíly společnosti a máme možnost zainvestovat i formou SVG tokenů. Já jsem velice vděčná za to, že již před 3 lety vlastně pan Junický tušil, že tahle doba přijde a opravdu se zajímal o to vytvořit blockchain, vytvořit i svou vlastní kryptoměnu, která je podložena technologií a vlastně přes tuto kryptoměnu naši SVG budou financovány veškeré adresné projekty. Mluvím o tom proto, jak jsem říkala, máme dvě možnosti, jak do té společnosti vstoupit, ať je nám příjemnější nakoupit si podíly, samozřejmě, z kterých plynou do budoucna i dividendy, anebo nakoupit i tokeny. Ty tokeny je možné nakoupit na stránce SVG.io a tento prodej je vlastně již otevřen široké veřejnosti, takže jistě by bylo dobré se na tuto stránku podívat a já jsem na začátku dávala na sebe kontakt, takže pokud vás něco v tomhle zajímá, můžeme to spolu probrat telefonicky, e-mailem
A já věřím, že do budoucna, jak se ta tokenizace bude rozvíjet, tak samozřejmě společnost přijde i s nějakou formou školení pro širokou veřejnost, aby jsme se v tom dokázali všichni bezpečně orientovat. Můžeme se nyní podívat na to, jaké balíky pro investování máme. Samozřejmě nejoblíbenější balíček je Inotrans, který je v hodnotě $3,000, kde jednotlivé splátky jsou rozděleny po $1,000 a kde se postupně zvyšuje ten diskont, zvyšuje se počet podílů, které za tu svou investici jste schopni udělat. Při první investici máme diskont 1:33, při druhé 1:38 a při třetí je to již 1:47. Jasně vidíme, že jsme schopni získat až 47 násobek za to, že vložíme své peníze do projektu, který je již vlastně na konci svého vývoje a který je již těsně předtím, než vstoupí na finanční trh. Já bych vlastně tuto prezentaci jsem měla připravenou dřív. Vlastně myslela jsem si, že k 21. únoru skončí diskont 1:100 a proto tady mám ty klasické balíčky. Ale ono došlo k prodloužení ještě o týden vlastně toho diskontu 1:100. Takže já s dovolením tyto balíčky přeskáču. Možná jenom důležité je zmínit se o tom, že opravdu, jak jsem říkala, každý může investovat, i kdyby mu zbývalo jenom 500 korun měsíčně, tak má možnost vlastně zainvestovat už od $25 měsíčně a to ten balíček start, který tady vidíte úplně dole, je za $250 s tím, že je možné ho rozložit na 10 měsíců po 25 a vlastně zajistit si necelých 6 000 podílů společnosti do budoucna $6,000. Tak. Inotrans, o tom jsem mluvila. Můžeme se jenom v krátkosti podívat. Tak. Balíček, který je v současné době prodáván nejvíc, je balíček Face of Future, tvář pro budoucnost. A je to právě o tom, že jsme schopni i teď v závěru si zajistit diskont 1:100. Tento balíček je za $5,000, minimálně vlastně za $5,000 a je možné vlastně ho nakoupit vícekrát. Víme, že zpočátku, vlastně, když se nabízel tento balíček s hologramem, tak bylo možné, aby jej každý měl pouze jednou. Nyní, když je obnoven, tak je možné vlastně zainvestovat násobně těch $5,000 a získat jakýkoliv počet podílů, který si jenom přejeme. Jak jsem říkala, cena tohoto balíčku je $5,000, získáváme za něj $500,000 podílů, to je do budoucna $500,000 v okamžiku, kdy vstoupíme na burzu a hodnota toho jednoho podílu bude mít $1. Je možné nakoupit jednorázově nebo na splátky. I tento balíček vlastně je možné splácet po dobu 10 měsíců. Jako bonus pro lidi, kteří zainvestují touto částkou vlastně do našeho projektu, je vytvoření hologramu. Vlastně v osobním kabinetu si ho vytvoříte a tento hologram bude vystaven v ekotechnoparku v Marina Gorce. Myslím si, že je to úžasná příležitost, jak se zapsat do historie. A je to i takový důkaz toho, jak vlastně generální ředitel společnosti si nechce nechávat veškerou slávu sám pro sebe, ale jak vlastně dokáže ohodnotit lidi, kteří jej podporují a jak vlastně jim i chce vzdát dík za to, že jsou v tomto projektu s ním. Takže pokud máte v úmyslu zainvestovat tuto nebo větší částku do projektu, udělejte to teď, protože
Nabídka Face of Future nám bude končit v neděli 28. února. Tady vidíme, jak může vypadat právě váš hologram. Mě mrzí, že se mi nepodařilo dát do prezentace někoho z České republiky. Samozřejmě máme tady takové účastníky, kteří již tuto šanci využili, ať je to pan Milan Kubík, nebo já teďka nevím, jestli můžu jmenovat, ale Milan se na mě zlobit nebude a nikoho dalšího já už radši říkat nebudu, dokud se nezeptám na svolení. Takže Face of Future, o tom už jsme mluvili. Za $5,000 hodnota v korunách je přibližně 115 tisíc, diskont 1:100, už jsem říkala, a získáváte vlastně podíl na společnosti, získáváte 500 tisíc podílů, které představují nominální hodnotu majetku 11,5 milionu korun. Myslím si, že je to ohromná příležitost, jak něco změnit a je to ohromná příležitost pro lidi, kteří mají nějaké své sny, kteří mají vize. Velice ráda mluvím o tom, jak si stojí Česká republika právě v porovnání s ostatními zeměmi. Víte, že do projektu se zapojilo přibližně 200 zemí světa, a Česká republika je stále na čelních místech v tom, kolik vlastně lidí přivádí do společnosti, kolika lidem dává šance a možnosti. Tady vidíme výsledky akce Level Up. Nejsou úplně aktuální, ale jsou vlastně do 25. ledna. Nic to nemění na tom, že se Česká republika a Slovensko stále drží vlastně v první desítce zemí. A já si myslím, že je to úžasný výsledek. A opravdu děkuji všem, kteří mají naši společnost v krvi, kteří ji mají v srdci a kteří ji prezentují dále a představují ji dalším lidem. Já se bych vlastně v tuto chvíli asi pomalu skončila s prezentací, kterou tady mám, a jen bych chtěla malinko se ještě dostat k tomu, jak je důležité vlastně být ve společnosti vlastně obchodníků nebo kolegů, kteří přivádějí vlastně nové investice do společnosti. Je samozřejmě úžasné, když nějaká společnost něco vyrábí, nějaká společnost se zabývá nějakým vývojem, ale bez toho, aby vlastně ta firma měla nějakou síť obchodníků, by nedokázala vůbec nic. Vždycky je důležité dostat ten svůj projekt, produkt vlastně ke spotřebiteli a stejně tak vlastně i ten náš projekt potřebuje obchodníky. Ten obchod vlastně je velice smysluplný a bez toho, aby nám tady obchod fungoval, bychom nedosáhli vůbec nic. Takže chtěla bych tady jenom říci, dělejme ten obchod dál, dělejme ho s láskou, dávejme do něho své srdce a učme vlastně i další lidi, které máme ve svém okolí, to, co už sami umíme. My se dneska dostáváme do situace, kdy třeba spolu